Miss Majoretka 2011, to je již tradiční soutěž tanečnic s hůlkami, navštěvující církevní středisko Don Bosco Havířov. Nicméně v soutěži nešlo jen o nejpěknější majoretku, ale především o předvedení všech věkových kategorií a krásných choreografií. Na akci se přišlo podívat přes 200 rodičů, babiček, dědečků a známých. Není divu, majoretky sklízejí samé úspěchy. Hlavně juniorky vyhrávají, minulý rok vyhrali první místo Avars 2010, tento rok si také zúčastnil, nevím ještě, jak dopadli. Jinak jsou velice šikovné holky, jsou tu tři celky, jsou to miminka, malinké děti, děti 3 až 6 let, potom děti první až třetí třída a děti čtvrtá až šestá třída. Já chodím do majoretek už 6 roků a baví mě to. Co nejvíce tě baví? Nevím, tak všechny tance. Budeme tančit 3 tance, podívku, defile a pompony. Jsem hodně ráda, že jsem majoretka. Do majoretek chodím asi už tak 4 roky. No, na majoretkách se mi líbí všechno. Trénujeme 3x do týdne, děláme tam rozcvičku, vyhaza, 20 otáček, všeho prostě, co máme a jinak cvičíme ty tance, co máme. Byli jsme už v Praze, ve Frýdku Místku, v Králíkách a ještě různě. A vyhrali jsme první místo v celostátním soutěži majoretek. Nejmenší majoretky mají za sebou dokonce i vystupování na plesech. Já už cvičím 17 let. A s majoretkama tančíme Davida a Kristýnu. Mně se líbí v majoretkách, protože moc ráda vystupuju. My jsme tady vystupovali na plese 3 měsíce. Pořádá se každý rok tato akce a myslím si, že je jako velká účast. Rodičům se to velice líbí. To je pravda. Rodiče si vystoupení svých dětí nemohli nechat ujít. Vystupuje mi tady dcera, Klárka, potom v těch větších kadetkách, takže má hodně tanců za sebou. Je to příjemný den. Vystupuje nám tady dneska naše dcera a tím, že to je tradiční akce, tak jsme se zase přišli podívat a fandit všem malým majoretkám.